Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže zdravím vás u dalšího pokračování na hru Dishonor. Za mikrofonem je zde 12, mám zachránit toho Samuela a Piera. Našel jsem už cestu, jak minulo z minula. Jsem se nemohl dostat. Cesta vedla přes střechu, vlastně barákem a přes střechu. A teď vlastně koukám, co tady vůbec dělám. Jinak kdo si už... Jo. Pan Sokolov. I've completed Piero's work on an arc pylon, but only just. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. I've attuned it so that we will be safe from the functions of the device. It will only trigger in the presence of our enemies. Yeah, this arc pylon is more powerful. Který byl použit proti mně a nakažený. I need my final sequence, which is recorded in the blueprint for this device. Havelock was inspecting it before the killing started. Return the blueprint to me. It was in his bedroom before he left. No, já už mám kámo u sebe. You may navigate the fields of battle with ease, but Sokolov and I are not as gifted in the same way. Without the arc pylon, it is only a matter of time before they put an end to us. We can get this device. Tady máš ten nákres. Jste mohli vidět v minulém partu. Jsem šmejděl po baráku s těma failama. The arc pylon is complete. Now to activate it. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. What is your opinion, Corvo? Radši spálit na popel. I should have guessed you'd want to act decisively. It's a simple adjustment, and we will be ready. Dobře, tak Pierre to upraví a usmažíme je na popel. All is ready, Corvo. Vše připraveno. All that remains is plugging in a nádrž, svarlíbím tu kem. Will you do the honor? When this arc pylon is charged, no one will dare come no, near tak us. To už bude lepší háček. Horší háček. To je všetko. Kde máš ten verlibý tuk? By měl být tady nahoře, že? Jo. Prosím bombóny. Vše připadáme. Jo, vím, jo. Jenže horší bude se dostat na tu střechu, že? Což je tady nade mnou. Takže já vám pokusím se ukázat, jestli se tam dostanu. Což asi ne. Nějak šikovně. Jo, dostanu se tam. Sakra. Trošku fail. Další zase. Čat. Otevřít. Kde se, kam se to má strčit? Sem? Aha. Teda aspoň myslím. Ne. Sem ne. Tady do toho určitě. Tak to otevřu. Počkat, hned.
to zavřený, že? Jo. OK. A jedem, jdeme smažit. Úžasné. Jednoduše úžasné. Ničení ve velkém. Wow. Zůstalo po nich něco. Nezůstalo po nich nic. Kdy se ti to líbí, že? Počkej, já si s tebou musím asi promluvit. We once discussed a system of signals to be used in Emily's tower for communication across the river. I wonder if he remembers that. Nevím. Co mi řekneš ty? Well, Corvo, I hope we can be considered colleagues again. You were condemned, I was kidnapped. Men like us rise above such things. As to the good Admiral, I believe men such as Havelock start with high-minded intentions. Same with Martin. Může to vidět. Though I suspect he was just lazy. But no one is prepared for the sheer seductive influence of being so close to real power. Jo. Once you start ordering people... Dobrý. Já bych měl najít nějaký klíč. Nebo či co? Čičo? No jo, že kde pak je? Tady není nic. Postel mi zrušili, protože se museli odstěhovat, to už jsem vám říkal v jednom díle. Neplatili. Takže co mám dělat? Najdi Kalistu, jsem to mám. Střetně se zbavím s tím. Babinu Kamej. No. Že tam... Díváme se sem. Vidíte to? Celista. Dopis pro celistu, jo? Dobře. No, dobře. Hele, tady je diktafon, gramofon. Co ještě dalšího? No. Tam u nich byla runa, ne? Jo, to jsem sebral vlastně. Myslím, že to se otevřít. Slyšíte, jak si zpívají? Mají radost, že jsou naživu. Lidi, co jste já sami signální světlici? Ještě světlice, jo? Ty jo. OK, světlice, kde by mohly být světlice? Nějaká zpráva pro generála? Dobrý, určitě jste to stihli. Hej, zajímalo? Jestli bych mohl ovládat toho, Sokolova. Se na to jukneme. Trošku se to tady nějak změnilo. Nemyslíte? Tady je tak nějaký dikťák, ten jsem se nepouštěl ani. Tam bych nespadl. Kde jsou? Tam zmizli. Můžu si to vyzkoušet, že? Děkuji vám, děkuji. Co pak, je ti špatně? Co je? Kde seš? On se zabil. Pierre se zabil. Jak vidíte, Pierre umírá. Toť smutné.
No ale já už tady... Jak dlouho z toho? Dobře, já si ještě... automatické uživatelské rozhraní. Hej. Vyobrazit okna úkoly. Něco mám vypnutý, jo. Vyobrazit postoj hráče, to je co? Režim klikám, obtížnost, jak vidíte, mám pořád na normálu. Pardon. Sokolov se pozvracel. Co děláš? Můžu ho znova ovládat? Jo? Pierre, vstavej! No fuj, ty jsi ale nechutnej. Takže já bych měl najít... Co to, že to mám najít? Počkat. Hlavní úkoly. Střetni se s Lois Laneovou. Což bych řekl, že to... ani nebude. Je to zase nejde, omlouvám se, já se občas zadrhnu. Hele. Fajn. Ten meč bych chtěl. Vypadá dobře. Bloudím, no, bloudím, to se stává. Dobrý, co je tady? Já bych řekl, že to je... se najít ten klíč. Ten klíč, to by mohl být v baráku. Co myslíte? Jakém patře, ale... Ty vole, tohle dostat do hlavy, tak jsem mrtvej. Takže pokračujem. Nebudu ani říkat jinak, jako těší mě. Já vím, že to je v ty věži, no jasně. Já tady běhám jak pitomec, já jsem si tam musel dát ty kontextový hladince. Ale jako... Asi mi to moc nepomůže, když nemůžu najít klíč. Já ho mám celou dobu u sebe, blbec. Jú. Ale ne. Hraj, to je hezký hlas. I worry who will look after her. I didn't even get a chance to say goodbye. No, co s tím jako? Je celý? Fíha. Oni mi pošlou loď nebo něco zpátky. Signál prosím. Samík, dobrý. Samouši. Takže budeme čekat na Samuela. Jo? OK. Že jdeš? Hele, on je 42 metrů ode mě.
Nazdar, rád tě vidím. Never pays to bet against you, does it? I saw the signal. I knew you'd be back, Corvo. I knew it. We should start off soon. I've been feeling something in my bones. Well, I can't be counted on to drive this boat much longer. Pojedeme na ostrov. Good. Then it's one more trip across the river to where it meets the sea. That's where the Lord Regent. A tady se s váma rozloučím. Ought to be something to see. Ne, dělám si srandu. Dobrý, tady se s váma rozloučím, ale vážně. A u příštího. Je zde 12. Takže mějte se.